on. Říkej si o balón, jo? Když chceš balón, mluvíme. Jenom v prstech, i teďko držíš balón jenom v prstech. Házíme to na rovinu, kluci, jo? Hezký. Pojď, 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 jenom na špičkách, to je ono, pěkně. Neotáčej se s tím balónem, házej to tak, jako máš na tuhle tu stranu, nevytáčej se na druhou stranu. I když je to tvoje slabší strana, tak to nejpřes ní házej. A rovnou nápřah. Tak, to je ono. Budeme to jenom čtyřikrát, jo?